Julius Špičák je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore, dobrý den. Profesor Julius Špičák je zaprvé přednostou hepatogastroenterologie pražského IKEMu. Složité slovo, ano. Ano, a také poslancem za hnutí ANO. Je to tak. V současné turbulentní době, kterou pozorujeme, mnozí si říkají padne vláda, má se měnit minister. Cítíte se jako poslanec komfortně nebo máte obavu, že třeba budou nové volby? Já musím říct, o politice poněkud platí, přestože má svou jasnou logiku, že přece není předvídatelná. Měsíc před 17. listopadem 95% lidí netušilo a nedovedlo by si představit, že přijde 17. listopad. Takže netroufám si zcela jasně predikovat, ale můj osobní pocit je, že v podstatě nevznikne. A že ten celý proces není a tak nenormální. Prostě ta politika jakási evolutivní, komplikovaná, nevyhnutelně. Sociální břeh, který v oblasti liberální demokracie je komplikovaná, takže to je jakýsi proces a musí mít trochu trpělivost. Nemáte, pane profesore, pocit, že kvůli v uvozovkách tak malicherné věci, jako je ministr kultury a kdo jim bude a jak jim bude, se teď vlastně celou politickou scénou, není to bouře ve sklenici vody zcela náhodou? Já se domnívám, že ano, a rozumím tedy tomu názoru a tomu pohledu na tu věc, na tomuto zornému úhlu tady rozumím. Nicméně jsme osobnosti s egem, které v podstatě si sebou neseme a přenášíme ho celý život až vlastně případně do těch nejvyšších sfér. Takže prostě jsme lidi a takhle jako lidi v podstatě fungujeme a malichernosti takzvané nám zkrátka soumají námi a ovlivňují nás. Já to považuji za přirozené a musím říci, pokud máme pocit, že naše politika zcela nefunguje, jak by měla, podívejme se na tu Británii. Prostě podle mého názoru Brexit a řada dalších okolností prostě britské politiky je v podstatě daleko horší. Oni mají dobré kravaty, umí mluvit, protože jsou cvičený od 10 let, ale v podstatě ten výsledek je podle mého názoru daleko méně zodpovědný k té zemi, než to, co se děje u nás. Mimochodem, jak předpokládáte, že Brexit dopadne? Já se domnívám, že to skončí Brexitem, který, já se na to řekl bych, přikláním se v tomto případě, myslím, k názoru pana prezidenta, že teď už to nebude divoký a nepředvídatelný Brexit, protože ty organizace a ty struktury, které prostě nějakým způsobem spolupracují a musí dále spolupracovat, už nachází cesty, jak v podstatě překonat tedy ten Brexit. Takže prostě já si myslím, že nastane. Z logiky věci myslím si, že nastane, ale nebude tak divoký a tak komplikovaný a tak prostě zničující, jak se zpočátku zdálo. Když jsme u toho, pane poslanče, Evropská unie a všechno, co pod ní patří, Evropská komise. Je vám to sympatická instituce? Není mi sympatická, ale domnívám se, že vlastně žádná vláda, kterou vy bezprostředně nemůžete ovlivnit, to znamená cokoliv od vašeho prvního vlastně starostu, vám není úplně sympatická, protože zcela nedohledáte ty procesy, a zdají se vám ty procesy neovlivnitelné a živící se vlastním svým tedy životem. Takže já se domnívám, že v podstatě myslím si, že občanovi z vesnice Jižní Moravy pražská vláda není sympatická, no a nevyhnutelně nám prostě bruselská vláda také není sympatická, Texasanovi patrně není Washington sympatický, takže já se domnívám, že prostě je to celkem pochopitelné a logické. A ta politika samozřejmě žije svým vlastním životem, přitahuje určité typy osobností, a byla taková vždycky. Říká se, že Evropská unie sama o sobě, tak jak je se vším, co k ní náleží, je velmi drahá. A že to nemusí úplně dlouho vydržet. Co si o tom myslíte? Může se stát jednoho dne, že to prostě zkrachuje? Bohužel si myslím, že se to může stát. A samozřejmě si za to určitým způsobem můžeme stát sami, my Evropané, ta Evropská unie. Já myslím, že určité procesy skutečně se zbytečně urychlily. Domnívám se, že ta Evropa je tak heterogenní, že za každou cenu ji homogenizovat prostě není správný přístup. Vy jste poslancem za ANO, pane Špičáku. Napadlo vás v posledních měsících, ve chvíli, kdy byly ty demonstrace a tak, že by bylo lepší třeba pro ANO nebo pro celou politickou scénu, kdyby se Andrej Babiš stáhnul?
Já rozumím tomu, že se nestahnul a jsem k tomu loajální. Takže nebudu tuto myšlenku, bych řekl, dál rozvádět. A pocit váš v okamžiku? Já si myslím, že to je skutečně na jeho rozhodnutí. Mm-hmm. Jistě je to možná varianta, ale nechal bych to kompletně na jeho rozhodnutí. Pocit, když 250 tisíc lidí bylo na letenské pláně a vy jste přeci jenom politik, zákonodárce, muselo se to vás dotknout z nějaké strany? Určitě se mi to dotklo. Samozřejmě o tom nelze nepřemýšlet. Je pozoruhodné, že se to neumí přetavit do nějakého politického tlaku. Domnívám se, že jeden z principů současné doby je, že ta opozice v tuto chvíli nemá lídra, který by toto uměl spontánně uchopit. Já si takového lídra z minulého doby dokážu představit, momentálně prostě takový není. A jinak mimochodem řada z pozoruhodností této situace je, že ti, co vlastně, bych řekl, tam dominantně protestovali a protestují, a já to samozřejmě respektuju, jsou vlastně lidé, kterým se objektivně daří ze všeho nejlépe. Jsou to většinou městští lidé, většinou lidi s nadprůměrnou životní úrovní, což je prostě určitý paradox. A myslím, že obtížně vlastně definují, co by tak zásadně skutečně chtěli změnit, ale to všechno samozřejmě opakovaně proběhlo tedy nejedema. Takže já musím říct, já si zcela cíleně udržuji kontakt s nepražským prostředím, skutečně ne s tou pařížskou, ale s periferií. Zcela cíleně. Chci si prostě udržet kontakt s touto tedy realitou. Jak se to dělá? Já jezdím endoskopa do Chomutova například. A nemusel bych. Aha, jo. Takže zcela cíleně prostě to prostředí vnímám, prostě to je skutečně velmi jiné, než tedy to pražské. A tyto lidi neprotestují. A to jsou tato společnost, která je skutečně daleko chudší, jiná společnost než tedy ta pražská, tak ku podivu tedy úplně neprotestuje. Chová se prostě poněkud jinak. Takže paradoxně nejvíc protestují ti, kteří objektivně by neměli mít důvod, ale doba je prostě plná paradoxů. Aby někdo neměl pochybnost, co to znamená endoskopovat do Chomutova, to znamená já tam jezdím provádět endoskopy. Tak, já tam jezdím provádět specializované, dejme tomu, endoskopické výkony. Jenom aby, ano. V čem spočívá specializované tato endoskopické výkony. Pane poslanče, v okamžiku, kdy se znovu v poslanecké sněmovně bude projednávat některá ze zpráv České televize, je to věc, kde vy máte úplně jasno, nebo máte velké pochybnosti, a nebo nevíte? Mám určité pochybnosti. Neumím zcela tedy objektizovat, neumím zcela posoudit. Ta míra té objektivity televize není jednoduché to nějakým způsobem tedy objektivizovat. To zpravodajství nicméně připadá mi, že některé informace a zprávy jsou skutečně politicky ovlivněné. Řeknu příklad, teď z poslední doby, byla to velmi emotivní zpráva o zániku nebo o restrukturalizaci jedné z několika velkých nemocnic Severomoravského kraje. To mi přišlo, bylo skutečně politicky tedy podbarvené, když se pětkrát zdůraznilo, že za to může tedy vlastně dominantně hejtman poslanec za ANO, a přišlo mi to skutečně politicky podbarvené. Je to zralé, ta instituce, na výměnu Rady České televize, ředitele, protože vy poslanci to máte v rukou. Určitě, ale řekl bych, že se to poněkud vymyká mým kompetencím. Já spatřuji své kompetence přece jenom dominantně tedy v oblasti tedy zdravotnictví, v oblasti vědy, výzkumu, v oblasti školství. To ano, takže hlasovat to budete, pane samozřejmě, profesor. Ale řekl bych, že tedy si nechám v tomto nějakým způsobem poradit. Vyslechnu si analýzu, doufám, že objektivní, a podle toho se budu rozhodovat. Vy jste říkal to neobjektivní zpravodajství, nebo jste naznačil, ale co hospodaření České televize? Není to věc, která speciálně člověka z prostředí zdravotnictví, kde se tolik let říká chybí peníze na sestry, na lékaře, tak tady je 7 miliard a spousta peněz z toho nedohledatelných. Mm-hmm. Tak není i toto signál? Určitě to je signál, ale já neznám výsledky skutečně jasného, objektivního a nespochybnitelného auditu. Takže nechci udělat prostě profesionální audit a ten jasně stanoví, co bylo dobře, co bylo špatně. Dělají se audity v nemocnicích, v jakýkoliv jiných strukturách, považuji to za běžnou manažerskou tedy záležitost. Poslední věc k tomu. Ten okamžik, kdy Česká televize nemusí uveřejňovat různé smlouvy anebo je uveřejně začerněné, to vám z pohledu občana i zákonodárce přijde jaké?
To mi přijde nepřiměřené. Měla by ta transparentnost by tady zkrátka měla být.